Tak, to, že to, co si dovolím v Brně, to si nemůžu dovolit na Vysočině, to už jsem říkal víckrát. Ale letos je to teda vidět víc. V Brně tam už schválně zabruju, abych bránil rojení a abych si nechal postavit nové rámky. A v podstatě dá se říct, že nějak tak minimálně potrhávám včely záměrně, protože chci hodně postavit. A protože chci zabránit vyrojení, protože tam mám místě, kde jsou hodně lidí. Samozřejmě s vědomím toho, že to bude mít vliv na snužku, která tím pádem bude nižší. No, tak tady na Vysočině je to úplně... Tady musím doslova to plodový hnízdo držet pohromadě. Když medníky jsem dal, protože jsou plnej včelou, zaž tady to bylo silný. Teď se do něho půjdu schválně podívat, jak to vypadá, ale každopádně je to tady opravdu jiný. Takže... Když chci prostě aspoň něco tady, tak tady musím opravdu plodové hnízdo opatrně, jako nesmím ho prostě rozdělávat, musím ho držet pohromadě tak, aby včelky byly pěkně v tepličku, tak jak se to má, žádný pokusy tady prostě. Tak, ne že by medníku nebyly, něco tam bylo, nebo v mednicích, ale rozhodně se nedá říct, že by tady vůbec něco začalo, minule jsem měl pocit, že ano. Ale každopádně to ochlazení, co přišlo, tak je zase zahnalo zpátky plodišti, takže tady je to opravdu úplně jiné. Tak, chvilky, já vás trošičku uklidním, teď vás hodím před úlek, tak. No, a mrkneme se na vás. No. Vypadá to dobře, ale rozhodně to tady není jak v Brně. V Brně tam opravdu krajní rámky ve velkým dostavujou. Musím roztrhávat, jak říkám, uměle hnízda, abych je trošku potrhl, aby mě nevylítly, obzvlášť ty starší matky. Tady je to úplně jiný. Tady se včely totiž skoro nemůžou dostat ven teď pár dní. To mě štve, a když tak na chvilku. Spíš začíná mít pocit, aby jim tady nezačaly paradoxně v největší snužce chybět zásoby. Ne, mají tady. Oni teda nosí, že jo, oni mají z čeho, ale nemůžou pořádně tady vlítnout. Vždycky jenom na pár hodin. Takže jsem se právě chtěl podívat na ten rozdíl. Tady vyloženě... Nanesený tady je, no. Ale medníky jsou tady v podstatě zbytečně. Díky počasí. Dá se říct, že kdyby nebyly, tak se vůbec nic neděje. Takže rozhodně tady při takovém počasí mám na mysli tady na Vysočině teda, tak nebudu dělat žádný zásah, jenom se podívám. Čili žádné rozdělávání. Tam je miska, ale plodu mají celkem dost. Otevřený plod. Uzavřený plod. Se dívám na matku. Tady jsem ho minule nenašel, takže bych ho tady teď rád našel. Myslím si, že bude nahoře, že se takhle ochladilo. Otevřený plod tady je. Je ho tady opravdu dost. No. Tak a teď přesně úplně obráceně než v Brně, jo? Já prostě opravdu se budu snažit a to opravdu striktně dodržet, abych jim nenarušil plodový hnízdo. Tady prostě chci, aby plodový hnízdo zůstalo celiství, abych je nepodtrhl.
myslím si, že jsou v nějakým blbým stavu, to ne, ale... Ale teďka ten týden, kdy má být chladno, tak prostě opravdu chci. Chci, aby šli pěkně do rozvoje. Zásoby tam nějaký mají, takže... Co tam mají donesený, no vím to, co si donesli, tak teď samozřejmě dají do energie, protože se ochladí, se ochladil. Což je špatný, no ale nedá se nic dělat. Jo, tady byl vyřezaný nebo vyčištěný plást, proto to je takhle. Holky si to vyčistili. Jak říkám, okraj vůbec nestavijou, stavební vůbec nestavijou, čili to je úplně opak Brna. Tady je to fakt odskočený. No, teď je to 10, no, ale ono to bude 14. Příští, já jsem měl, že příští týden se to vyrovná Brno tady. Tak, v Brně chytám roje a tady se snažím udržet včely v perfektní kondici, aby byly připraveny na to, až se oteplí. Kvete už tady taky všecko možný, ale prostě ty včely tady nemají možnost. No, tak v tomhle nástavku v podstatě jsem našel 3 rámky plodu, kdy teda v podstatě uzavřenýho plodu a nějakého otevřenýho jsou tam postaveny pro matku můstky, takže tam chodí matka krásně. Matku jsem teda nenašel, rozhodně jsem nenašel vůbec, že by zahájili stavbu, jo. Takže holky, jděte dolů, já to tady trošku seškrábnu ten vosk. Je opravdu s podivem ten rozdíl. Čili tady opravdu, co se týká toho horního, vůbec žádný zásah jsem neudělal, poskladal jsem je, jak byly. Dokonce, jak říkám, mám chuť sundat medníky připraveny. Protože počasí mě k tomu asi nutí, no uvidím, no. Pokud se to nějak nezlepší, asi to nechám, no, ale... No, zásoby vybraný, tam nahoře měli trochu zásob. Se zásobama žádná sláva teda. Osobní. Něco tam donesený mají, je vidět, že nosijou, takže něco mají, ale nemají prostě možnost. Příroda. Tady máme další plodové. Otevřený plod, trubčina. Tady by mohla být matka. Zkontrolovat matku, no hlavně. Jako, sice zásob nic moc, ale nosijou a pokud vylítnou na pár hodin denně, tak oni si donesou, no, všude všecko kvete, meduje, teď pršelo. Ale je to takový zajímavý, no, v Brně honím roje a tady opak. No, hlavně teda tady opravdu žádný, kurna, tam je zavíječ, tam je brouk, teď jsem ho vzhlídl. Hlavně žádný zásah. Tady jim nechat pěkně hnízdo pohromadě. Tak, aby... Aby se holky mohly zavřát. Tak. Co se týká plodu, tak taky. Rozdíl proti Brnu je teda velký. Matku nemůžu najít, ale nebudu hledat. Já se jenom povám, v jakým jsou stavu, ať mám nějaký přehled i na ty ostatní. Zásob nic moc, ale myslím si, že se to dá ten týden do oteplení vydržet. Pár rámků tady je, nanesených sladiny, co měli čas nosit. No, každopádně, pilovej,
Každopádně jenom podotýkám, že tady na té Vysočině opravdu žádné zásahy se nedějí. Jo. Tady jsou rád, že mám opravdu včelky ve vitálním stavu a pěkně hnízdečka pohromadě, nechat je být. Těšit se na oteplení. A tady je vidět, že ten rámek s líhnoucíma se maďuškama a hned je zakladen, jo? Jsou tam hned červici, takže ta matka je dobrá, je výkonná, je perfektní. To, že ho nevidím, nic neznamená. Důležité je, že tady je všude otevřený plot. A tím, že je otevřený plot, tak je jasný, že matka tady je. Co mohlo klidně stát, že zase si okousala tu barvu nahoře. Prostě obzvlášť, když je to zelená barva, tak se to prostě blbě hledá. No, otevřený plot tady je. Je ho tady celkem dost a jak říkám, líhnoucí se mladušky okamžitě zakladeno, tohle už je třetí plodový rámek, přibyly nahoře, takže 6. No, tady jsou taky líhnoucí se plod, trubci, je to hned zakladeno, tady se zrovna jeden líhne. Takže je vidět, že matka nelení. Tady taky a maká. Je to v pořádku. No, tady se podobných věcí, nejenom protože je to zelená matka, takže to tady nehrozí už jenom kvůli tomu, že je vlastně jenom vyzimovaná, ale kvůli prostoru už vůbec ne a medníky jsou tady teď opravdu zbytečný. Ty včelky sice obsedají krásně ten prostor, nevidím ho nikde po tvoru, tady je taky zakladeno krásně ta trubčina. No, ona zase bude schovaná někde mezi loučkou a stavbou. No, v tuto chvíli je tady na Vysočině 14 stupňů, jo, a to máme popolední, takže opravdu nic moc teplota. No. Takový polojasno, takový proměnlivo. Matičku hledat nebudu, chtěl jsem se jenom přesvědčit, jak jsou tady na tom. Vypadá to dobře. Poskládáme je, jak byly. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Tam to nebylo, takže tady je pět plodových rámků. Nahoře byly 3, to je 8. Na celý úl. Je ten dost tmavý, tenhle bude na beton vyřazen. Ten pak dám pryč. No. Poskládáme, jak byly. Dáme zpátky stavbu, s kterou tady vůbec nezačali. Je to fakt zajímavý rozdíl, ne? Čili tady opravdu aspoň týden ještě počkat a nechat všechno, jak včelky mají. Už ty medníky jsou tady podle mě jako nad rámec a jsou zbytečný. Blbý je, že já se sem nemusím dostat a pak by to byl problém, no. Takže tam musím nechat. Nedá se nic dělat. Jinak kdyby se hodně uchladilo, tak je lepší medníky dát dolů a vrátit to, jak to bylo, a ty dva nástavky plodištěm nahoru, ale jsem se díval na počasí, tak má být akorát v noci a ráno zima,
A přes den jim to v poledne dovolí zase vylítnout. Takže pár hodin lítat budou, tak jim to nechám. Důležité je vždycky, aby ty včely obsedaly prostor, aby prostě se nepotrhly. Tady krásně obsedají prostor, jo, ty krajní rámky samozřejmě ne, ale jsem schválně, abych poznal, že se rozvíjí, že stavba. Tady obsedají, kdy teda tady už to mají vybraný, ty zásoby, čili obsedají ho do vrchu, ten horní je v podstatě stejně. A dokud nedojde k pořádnému rozvoji, oteplení a pořádné stavbě tady, tak to prostě takhle zůstane, tak aby ty včeličky měly svoje plodiště a teplíčko. No, matku jsem neobjevil, přiložím zpátky a stavit, co mám tady bokem. Tak. Včelky zase složím zpátky, jak byly. Dám jim tam i ty medníky. Jsou to 39-17, potom malé nástavky, ale nechce se mě tam vůbec dávat, protože teda co se týká prostoru tady, tak mají dost. Spodní ten relativně obsedají až na dvě souše a ty dva stavební. Tady neobsedají ty stavební a tři tyhle mají prázdné souše. Jinak tady mají tři rámky plodu. Jeden zásob pil a zásoby. Tady se snažil něco uložit. No, dole mají nějaký tři zásobní ještě. Čili základem je, že nemají moc zásoby, no. Plot celkem dost, v součtu v nějakých 8 rámků, 39-24 plodových, v tom je jeden, ale trubčina. Jo, trubčí, no. Proti Brnu nic moc. Silny budou, ale až se rozjedou, evidentně co se vylíhne, tak okamžitě matka zakladá, to znamená, že opravdu dobrý, ale matku jsem nenašel a je potřeba, aby bylo teplo, aby se oteplilo. Thank you.